Chloe, co děláš? Mexi, ty Mexi. Fakt, že si neumíme sami sednout, viď? To je Mexikovo. Chloe, to je Mexikova hračka. Papi, Mexi, jde to, ver si hračku. Good boy. Chloe, Mexi, ver si hračku. No? Ty zlodějko, Mexi. Chloenko, Chloe, ty kradeš hračky. Chloe, řekni ahoj, babi, baba. Mexi, to je hračka, ver si to.